Hezký den v Ponte Report s vám všem. Dneska nás čeká veselý rozhovor, protože u nás je tady fotograf Ibra Ibrahimovič. Čau, Ibro. Nazda z Dendo. Prosím tě, Ibra Ibrahimovič, já pořád nad tím přemýšlím, to je tvoje umělecké jméno, nebo fakt, jako se takhle jmenuješ? No, to je moje umělecké jméno, které jsem zdědil po svém otci. Ano. Který byl kosovský albánec. Ano. Narodil se v Kosovu a když mu byly dva roky, tak přijel do České republiky. No ale ty jsi se v ročech. A já jsem se v ročech, který se narodil v Mostě, Zdědil jsem jenom to jméno, s tím jménem jsem měl v dětství trošku problémy, ale je to moje jméno. No. Ale je hezký, třeba bych byl na něj určitě výjimečný, mm, jsem na něj pišnej, no jasně, více nejsem fotbalista, ale to jmenuje super. To byl nějaký fotbalista taky? Takhle? Ano, Ibrahimovič je teď docela známý a fotbalista. A, a ty jsi známější, ale... to ne, on mi bere veškerý mediální prostor. Jo. No, tak teď si tady, abys mm. si to užil v, tom, v těch médiích. Prosím tě, kdy jsi jako kluk držel poprvé v ruce foťák? Já si myslím, že jsem ho držel poprvé jako někdy kolem páté třídy, ale opravdu jsem začal v osmí, to znamená ve třinácti letech. Což byl ještě jako analog, že jo? to byl analog, ano, myslím, že to byla směna 8M a koupil jsem si k tomu takovou jako knížečku, hmm. která popisovala jako základy fotografie, kde psali, hmm, kde vlastně první informace byla, že uh, barva je něco, co nímáme vlastně, uh, uh, co vlastně, uh, co není náš věm, máme to jenom jako v hlavě, popisovali tam, jak funguje vlnění světla a tak dále a Tehdy jsem si říkal, že tu vlastně fotku nemůžu vůbec dělat, že je to něco jako strašně e, složitýho, Nicméně do té směny jsem vrazil první film, vyfotil jsem nějaký kamarádky ve škole hmm. a s překvapením se zjistil, že ty fotky vyšly. Jo. Vyvolávali mi je tenkrát e, na rohu v Litvínově. Tam byla taková jako fotoslužba, tam jsem to nosil pitlíček jako vyvolaný fotek stál 42 korun nebo 47, <laughs> že mamka jako šetřila, já jsem dofotil film, tam jsem to odnes a to byly moje první fotky. A ty jsi fotil holky v té době nebo? Uh, kamarádky. Kamarádky. Kamarádky, s kterými jsme chodili na vycházky a tak. Jo, jo, jo. Jako na procházky, ne na no, vycházky. No, no, jasně, na procházky. <laughs> Takže fotky jsi asi, já jsem myslel, jako, že jsi měl temnou komoru, okay. že jsi fotky vyvolával sám. A... Ne, to začalo až na střední škole. To bylo jako strašně těžký. Jo, na střední škole byla jako normálně už fotografická. Střední školu mám v strojních mostě. Takže jako já jsem vlastně takže normální. E, takže já mám vlastně normální školu ano. a celý ty čtyři roky na strojní škole jsem se těšil na to, že ze mě jednou bude fotograf a jakmile jsem tu školu dodělal, tak jsem se nechal zaměstnat chemice a strašně rychle jsem si vydělal na profi foťák hmm. a začal jsem vlastně amatérsky fotit. Co byl tvůj první profi foťák? Nikon FG20, Aha. který stál, tehdy se, začal, tehdy se začal dovážet do České republiky, stál, myslím, 9200 korun, což bylo deseti násobek mého platu jako v chemičce. Já jsem si na to půjčil peníze od babičky, od nějaký tety, pak jsem to jako splácel a fotil jsem s tím seriál o romských dětech v Litvinově. To můžem, tam máš i nějaký fotky. Z Mám toho. tam z toho jednu fotku. Ano. Jednu fotku. Ale ty si jako severoček, tohle je fotky ze zasedání vlády, která jsem přijela. A my začneme teda těma fotkama, který si tady pro nás připravil. Tak já jsem chtěl začít, jestli se můžeme vrátit na tu barevnou. Ano, vrátíme se na barevnou. Tak Tak tohle je fotografie mostu zhruba kolem roku 2004 a to je záběr na dnešní Mostecké jezero, ve kterém jsem se včera koupal. Jasně. Tak jenom pro představu, pro diváky jsem chtěl ukázat, jako, jaký změny se odehrály jako v severní Čechách za 15 let. Hmm. A to je výjimka, že je rovna. Není to výjimka. Já Počíš prostě počí. zakázky fotím barevně a svoje jako sociální věci nebo environmentální dokumenty dělám o severních Čechách, mm -hmm. tak dělám většinou černobílé. Ale ty, když se tady narodil, nenapadlo tě, že by se třeba fotil něco hez hezkého. Já nevím, neříkám, že to tady není hezký, ale třeba šumavou krásnou. Nebo takový, nenapadlo, napadlo jako krásný. Přece jen ty severní Čechy byly a, a někde ještě jsou docela zdevastovaný. Napadlo tě to někdy? No já krásné fotky dělám jako v rámci svých zakázek. Ano. Ale myslím si, že ten prostor jako severních Čech s těmi obrovskými změnami, co se tady odehrávají, je vlastně jako fotograficky mnohem zajímavější, než jako nějaká šumova, teda určitě jako pro mě. Hmm. Dělám environmentální dokument, což je taková jako specializace na sociální prostředí a životní prostředí a tady se toho opravdu jako odehrává hrozně moc, takže jak dalo by se říct, že tenhle prostor jako hmm. od, od Chomutova do ústí e, tak jako obsahuje veškeré problémy, na který by si narazil ve, světle v ta ve světě v takové jako, e, hutnější formě. Jo, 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 pustíme si další fotku. Tam jsme přišli na zasedání výjezdní zasedání ano, vlády tenkrát. Ano, tohle je rok 1991, to je moje první zakázka, kterou jsem ještě dělal jako zaměstnanec chemičky ano. a to jsem si vzal volno. A tím jsem chtěl začít, protože vlastně těsně po revoluci, nebo ta revoluce sametová začala, dalo by se říci, jako v Teplicích, kde bylo jako hrozně zničený ovzduší, začaly tam e, spontánně vlastně protestovat lidi proti, e, proti nedýchatelnému vzduchu a tím vlastně začala nějak tak si jako sametová ano, ano. revoluce. A po sametové revoluci se strašně rychle jako začaly řešit opravdu ty ekologické problémy hmm. severních Čech. A jedna z mých prvních zakázek bylo právě na focení dokumentů o výjezdu české vlády do severních Čech. Já jo. jsem tehdy hrozně obdivoval jako Petra Pidharta, takže jsem ho na ty první čtyři fotky dal. A chtěl jsem jako říct, že. A tohle byla jako zakázka, kterou jsem dělal, za tři dny jsem si vydělal zhruba jako dvojnásobek svého měsíčního platu, jo. že to bylo strašně motivační proto, abych ano. opravdu jako začal fotit profesionálně. A ty fotíš spíš lidi nebo krajinu? Já, Já fotím, fotím lidi v krajině. Fotku, třeba tam. Lidi v krajině fotíš, no. ano. Tohle, tohle je úplně ten začátek, to je Litvínovská uh, ulice a jako takový pohled na secesní dům, který v té době byl uh, Určený jako k demolici. Ano, ano. A to je ta první fotka, kterou. To je jedna z prvních první fotek. fotek. To... A tohle pak je takový jako uh, seriál o romské komunitě v Litvínově, která se potom stěhovala pryč. To je A... Tohle je cháno. To jsou vlastně 90. léta. Já jsem. Já jsem v 90. letech e, dostal, nebo pracoval jsem pro Zelený dům Litvínov, což byla jako, jako ano. Eko organizace osvětová, by se dalo říct, a přesně jsem dostal nějaké granty hmm. na svoje focení a začal jsem fotit velký seriál o severních Čechách. Jo. Který ovšem jako... E, ten krán vypadal tak, že by se měl e, nafotit z každé té problematiky v severních Čechách zhruba dvě fotografie. Hmm. Což jsem tak nějak jako splňoval, přijel jsem něco vyfotit do, do Chánova, přijel jsem něco vyfotit k dolu Bílina. No ale potom jsem v roce 92 začal fotografovat seriál o bourání Lipkovic. Ano. A tam jsem vlastně stvrdnul dva roky. Jo. Zjistil jsem, že dvě fotky na jednu problematiku mi jako nestačí. Ano. A začal jsem se těm okruhům, jako který jsem chtěl jako fotografovat, věnovat víc detailně. Hmm. A tím jsem se vlastně strašně zabrzdil. <laughs> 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 takže takže sniž. tu knížku, kterou jsem měl tehdy vydat, jako byl rok 91 do nějakého roku 94, tak jsem nedodělal. Ano a teď je rok 2021 a já bych mohl mít takový jako první náznak téhle publikace jako hotový. Jasně, tohle je silná fotka, co je tohle? Tohle je Karel Krejčí, to byl obyvatel Lipkovic, který ano. se v Lipkovicích narodil a byl to taková jako nejzásadnější postava seriálu Obourání Lipkovic. Člověk, který opravdu jako fyzicky protestoval proti tomu, aby mu zbořili jeho dům. Ale hm. i pro ty, jako řekni, ty těm lidem řekneš, aby se takhle posadili, nebo takhle opravdu se Nebo jako ty, to, ty fotky, jakoby, jestli mi rozumíš, koncipuješ. Já se snažím jako nearanžovat, ne, no, no, nicméně, no. Uh, nicméně, jako když dělám portrét, hm. tak tak všechno to nemůže být, uh, tak to nemůže být tak, jako že by o tom ten člověk nevěděl. Takže Jasně. třeba, Tahle ta fotografie předešla ano, ano. toho sedícího pana Krejčího vznikla tak, že v jeho domě jako fotografovalo spoustu lidí. A já jsem si vybral kout, který byl úplně jako temný, kde hmm. on si přezouval boty a, a v tom koutě jsem si připravoval stativ. Jo. A během toho čekání na stativ prostě, tak on jako. Dal tady tu pozu a já, aniž bych mu to řekl, tak jsem si ho jako přitom vyfotil. Ano, a, to, a, ta, a takhle možná vznikají ty nej, nejlepší fotky, ne? Než si to všechno připravíš, než si to na, tak jako vyfotíš mimo děk takovouhle fotku. A, a... Uh, fotky vznikají různým způsobem. <laughs> <laughs> Myslím si, že jako vznikají úplně jako mimo uh, moje vnímání, že se no. jako opravdu jako kvalitní fotce dokážeš fotákem jenom přiblížit, no. abych to jako mohl. Popsat nějak jako filozoficky, jak to tam jako funguje, ale je to hrozně složitá problematika. Ty se tomu jako přiblížíš a ta dobrá fotografie se odehrává v řádu milisekund ano. a milimetrů. Ano. Když se podíváš, jak funguje mimika v obličeji, tak jako tam opravdu obrovské změny se udávají na úrovni jako nepatrných jako změn a to samé je to u foce. Yeah. rád že máš v záběru prostě spoustu věcí, které se tak nějak jako snažíš hlídat. Teď se jako něco děje, musíš mít pod kontrolou trošku světlo a smačknout to opravdu, když si myslíš, jako, že to je fajn. Yeah, yeah. Ale jestli je to fajn, to nevíš. No, Až no. do té doby, než jako v mém případě přijdeš domů a třeba po měsíci vyvoláš ty fotky, nebo po týdnu, nebo ten samý den, jak vyvoláš no. filmy. Můžeme tam pustit další lipkovice, si, ty fotky z toho projektu. Teď, jako ty jsi říkal o tom vyvolání, ty ještě nefotíš na digitál? Jo, já fotografuji digitálně od roku pum, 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 nevím, vlastně kdy začal digitál, myslím, že nějak kolem roku 2000. Hmm. Tak od té doby ze začátku jsem si půjčoval digitální foták, strašně jsem to neměl rád. Dneska ty digitály, vlastně tady ty analogie, jako. Co se týče technických parametrů, tak opravdu jako přesahují hmm. a práce s nimi je... dalo by se říct, mnohem jednodušší, než my jsme to měli jako na filmy, ze začátku. Ale film má jako svoje velmi osobité kouzlo. Hmm. Je to jako nezaměnitelná technologie. Takže e, já svůj seriál i v rámci nějaké jako tradice fotografií, které na severu vznikly, kdy tady fotil Josef Koudelka, Jozef Sudek, tak jako e, větší množství e, těch fotografií dělám a mnohem raději jako na ty filmy. Na filmy, pořád na filmy. Ano. Pořád jako ty filmy se jde pořád koupit. Jo, já jsem, já je mám vedle v tašce a jsem mě příliš ukázat. My si je představit pořád. Takže tohle jste je foták na kinofilm. Ano tenhle na tohle je fotoaparát, který jsem si koupil v roce 1991. Ano. Je to můj první jako profesionální foťák. V té době e, jsem si vzal půjčku 150 tisíc a za půlku téhle půjčky, víc než půlku, jsem si koupil tenhle foťák. Do dneška ho mám, do dneška s, s ním fotím. je to Nikon F4. V tom roce 1991 to byla jako v Čechách totální novinka. A ten foťák byl o trošku dražší než nová Škoda Favorit. Já jsem byl začínající fotograf, přesto jsem si jako pořídil tohle, protože jsem si říkal, že jako chci dělat skvělé fotky, chci mít jako skvělou techniku. A ten foťák byl tak jako perfektní, že mi vlastně jako trošku naučil fotit, protože Jasně. má některé jako vychytávky, které jako historicky do té doby jako foťáky neměly. Hmm. A pořád funguje. A pořád... a pořád funguje, má asi třetí závěrku vyměněných spoustu díly, dílů odnímatelný hledáček, jako variabilní, hmm. spoustu jako věcí, dá se zmenšit, tohle se dá sundat, krásně zní, abych mohl jako obětovat Ucháš, jedno políčko jedno, filmu. Jedno políčko schválně, uděláme. Ano, tak počkej, tak já tě cvaknu. Mám se nějak tvářit, nebo to uděláš jako? Ne, stačí, jak se tváříš normálně, ten foták to zvládne. No, <laughs> tak takhle to zní. Hezky. Pusťme si další fotku sám, tohle máme tedy Lipkovice. No. A tady vlastně to je dokončení toho příběhu o panu Krejčím. Jo. Jeho dům se nakonec jako zboural. On za náhradu dostal byt na sídlišti Liščí vrch v Mostě a já jsem ho vyfotografoval takhle jako v tom sídlišti. Tohle je jeho přirozený výraz. Věci jako ty jablka, to jsme si dovezli jako z Lipkovic, ale tenhle výraz, který vypovídá o, o, jako o tom, že to prostředí si nebere úplně za svý, tak vzešel z mé otázky, když jsem se ho zeptal, který byt je jeho. Yeah. A on, člověk jako zvyklý z vesnice, se mm. prostě začal rozlížet po tom sídlišti a říkal, že neví, že to prostě mm. nenajde. Mm. Pojďme k dalšímu projektu, na další fotografii. To už je projekt osedlákovi. A tohle je projekt osedláku Reiterovi. Já jsem se jako toulal v severních Čechách a za chemickými závody jsem objevil jsem objevil statek ano. s krávami a to byl statek jako sedláka rajtera. Ano. Mě to mě jako obrazově, jako m, to strašně moc přitahovalo to téma, protože sedlá, který bydlí jako přímo za chemičkou, čuchá tam ty neuvěřitelné jako fenolové smrady, ano. teď to říkám jako nespisovně, tak je opravdu něco jako raditního jo, i ve světě, i, i jako v Čechách a vlastně pro mě to bylo takové jako symbol jako snahy člověka za každou cenu prostě mít nějaký pozemek a vlastně chovat se jako přirozeně, hmm. jako kdyby tam ta chemička nebyla. Hmm. To je pan Reiter. A to je pan Reiter, to jsou tři Janové. Reiterové, ano. Jan Reiter, nejstarší, prostřední a vnuk. Ano. A ty a... nás potom zastav u fotky, za kterou se dostal... No a můžu ještě k tomu něco říct? Řekni, no, jo? no, no. Důležité na tom je, že já jsem si s panem Reiterem tehdy v tom roce, tuším, 93, 94, domluvil, že ho budu fotit. A když jsem k němu přišel, tak se podíval na mý fotky, řekl, že jsou jako hezký, ale takový jako smutný. A pak řekl, no tady mám jako flintu na zdi a jestli tady budeš fotit, tak si zastřelím. <laughs> a řekl jsem synům, to jsou tady ty, jako ano. to byl tehdy malý kluk, tak jim řekl, hele, běžte ho doprovodit a já ho tady nikdy jako nechci vidět. Úplně jako zcela vážně, mě vypoklonkoval prostě No tak e, kluci mě teda vedli jako ze statku, já jsem si je tak jako tajně fotil a rok co rok jsem mu psal dopisy, že bych ho fakt jako chtěl opravdu jako vyfotit. E, vedle něho na dalším pozemku tak měli takový jako příbytek sběrači železa, kteří ano. prostě v okolí jako chemických závodů sbírali různý traverzy, odváželi to zo sběru a tak dále tam žena pana Reitera jako chodila, s nima se bavila, já jsem vždycky prosil, tak co, už jste se jako bavila se sedlákem, mohl bych ho jako jít vyfotit a nikdy to jako nedopadlo. Uh. No a pak se pan e, Reiter nebo částečně jako odstěhoval do Moravěvsi, začal tam jako hospodařit. To bylo u Havraně. To bylo u Havraně a došlo to jako tak daleko, že vlastně e, město Most začalo na v blízkosti jako jeho nových pozemků jako stavět nebo budovat projekt továrny Nemak. Ano, ano. A v té době se v té době já jsem pracoval pro nějaký jako americký časopis, jeho, jeho repor, motorový časopis, jeho reporter se zajímal o to jako o, toho, o ten Nemak a vlastně dalo by se říct i o sedláka Reitera a já jsem se takhle dostal jako přes aktivitu ještě můj ženy, která tomu novináři jako pomáhala, k právní organizaci Ekologický právní servis, která Sedláka Rajtera zastupovala. Ano. A ti znali můj příběh a výstavu a knihu o Lipkovicích, to Lipkovicí. jenom teda moje kniha ano. tady, a oslovili mě s tím, že by chtěli, abych Sedláka Rajtera fotil. Jo. Takže já jsem to dostal jako částečně jako zakázku, částečně to byl můj projekt. A začal jsem fotit dláka Reitera v Moravěvsi a následně i v těch kopistech ještě, protože tam pořád měl ještě rok a půl zhruba jako statek. Ano, ano. A e, bylo to strašně jako těžký, ano. jako fotit člověka, který tě chtěl zastřelit ano, eh, ano. ze začátku, ale e, pan Reiter se mi neuvěřitelně jako otevřel stali se z nás jako dobří přátelé, já jsem, protože všichni ostatní rajteři se strašně neradí fotografují. Já jsem počítal, že ten seriál budu fotit asi, dejme tomu, čtvrt roku, ale nakonec jsem ho fotil skoro rok a tři čtvrtě roku určitě. Nafotil jsem tam jako nějakých 300 filmů, dojížděl jsem vlastně do Moravě si do Kopist a mm, se sedlákem writerem s tím nejstarším jsme měli opravdu jako dobrý vztah, takže mě bral všude možně a e, díky tady té otevřenosti jsem s ním potom jako nafotil tu vítěznou fotku Czech Press Fota. Ta tam ještě nebyla. Ta tam ještě nebyla. Tady a Zkusíme tady. ještě. Tady to, to je ještě jako pořád je, ta Ano, Máme zkusíme si. další fotku. A tady to je ta jako fotka, která vyhrála hlavní cenu Czech Press Foto 2003. To je ona. Ano. To je síla, to je opravdu silná fotka. A to je taky taková momentka, ne? To byla hrozně zajímavá situace, protože my jsme se sedlákem Reiterem odjeli na jejich pozemky nad, eh, nad, Bílinou, někde za Božní. Ano. Teď si eh, myslím, že se to jmenovalo Mrzlice. Mrzlice ta, a tam měli jalovičky. Jo. Yeah. A ty jalovice my jsme měli, my jsme měli jako dostat na vozy, aby se prostě, to bylo na podzim, aby se na zimu, jako, aby zimu strávili hmm. v kravině. Byla tam taková jako divoká jalovice, která přeskočila jakýkoliv plot a za ní se pořád jako táhlo to stádo, takže sami jako ve třech lidech, tady s tím klukem ještě a s jeho nějakými kamarády, jsme byli schopni ty krávy zahnat. Ano. Takže jsme si vlezli k panu Rajterovi do auta, což byl uh, starý Volkswagen Golf a tam jsme pospávali. Opravdu já jsem byl unavený, on byl taky unavený. Běhali jsme tam za těma krávama s roztaženýma rukama, krávy na nás kašlali. A tenhle kluk, Vašík, se, který jako měl pana Reitera hrozně rád a byl to jako místňák a pomáhal mu, jako, asi se nudil, tak se jako začal strašně nudit. A začal se začal se jako neuvěřitelně jako kroutit kolem toho auta na kapotě a tak, až se dostal vlastně k tomuhle okýnku. A když jsem viděl, že ho se přibližuje, což je jako výhoda auta tehdy jako pana Reitera, tak jsem otevřel střešní okno. Yeah. Měl, uh, měl prostě auto se střešním oknem. Tím pádem se jako do toho auta dostalo jako výborný světlo. Ano. A já jsem fotil vlastně komunikaci pana Reitera s tímhle klukem. Aha. A ještě to bylo jako mnohem, mnohem, jako složitější v různých detailech, ale vyšla z toho takováhle jako fotka. Nádherný, nádherný. Jo. Pojďme k Dožno říct, že ostatní jako záběry vůbec nejsou takhle silný. Tohle je ja. prostě jako třeba 150% a ostatní jsou třeba 75%. Přesně je kritický. Jo. A, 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 nafotil jsem tam asi 3-4 filmy, takže jako to stálo... Tehdy dalo by si říct, jako sedmstovek třeba jenom materiál tady na ten obrázek. Hmm. Na tu chvíli. Uh, Půjďme si další fotky. Uh, povedlo, nebo takhle. Nepovedlo se ti něco, jakoby nějaký projekt, že k toho sedláka teraz si dostal jakoby, že svým způsobem s tobou začal komunikovat. Nepovedl se ti nějaký jako projekt, který ti líto, že ten člověk se ti neotevřel a že jsi se k němu nedostal? Ne, ne. Vždycky jsem se ke každému dostal. Fakt? No. Hezky. Uh, tady jsme už uh, u dalších fotek to jsou fotky... Tohle to je... Uh, já jsem potom fotil jako mm, fotograf, protože vlastně, uh, jak to říct, jako jednoduše a rychle. Protože, protože se ten celý jako sever motá kolem uhlí, ano. tak jsem samozřejmě chtěl nafotit i nějaká uhelná témata. Ano. Ano. Třeba když uh, se uzavíral důl most, tak ano. jsem jako na černo chodil do dolů most, fotil si to tam. Bylo to skvělý, protože ano. jsem se běhnul do dolů udělal si tam tajně jako pár fotografií, tady, tady jsem se dokonce, tady, tady je diplomová práce. Tvoje diplomka. Ne, ne, to je diplomka Dagmar Vyhnálkové, ano. která studovala fotografii v Opavě a je o mojí práci, o mých projektech. Aha. Jo, a tady jsem se ten dým sám vyfotil jako u dolu, u dolu most, nebo ležáky most, nevím přesně, jak se to jmenovalo. A... A ta, moje strategie tehdy byla taková, že jsem jako vlezl do toho dolů, fotil jsem si ty své věci ano. a mm, tehdy už se tam jako tolik jako netěžilo. A když jsem se šel dolů, tak jsem se ukázal, aby mě viděla ochranka. Ochranka pro mě dolů přijela. Nahoře na vrátnici zapsali moji občanku ano. a vyvezli mě vlastně nahoru. Ano. No, ano. A pak už to bylo složitější, protože už na mě jako kašlali, musel jsem chodit pěšky jako na zpátek. No ale tam jsem si vyfotil tady ten jako tajný portrét, jo, jak ležím prostě Takový selfíčko. A e, začal jsem teda fotografovat jako problematiku toho uhlí, horníky, třeba stávku jako ano. v roce 2000 na dole Kohinor. A jako takový symbol pozvolného ukončování uhlí jsem v Chabařovicích fotografoval zavírání dolů a odstřel rypadla. Jo. A tohle to jsou vlastně fotky jako toho interiéru Rypadla, hmm. který vypadá jako ponorka. My jsme, tak jsme ten sever jako proběhli strašně rychle. Vidíš, no tak? ale jako hezky, hezky to probíráme a teď už jsme jako přehodili výhybku trošičku. Ty děláš i filmovou t -t fotografii. Jako... Já dělám jako spoustu fotografií no jasně. komerčních, ale třeba, když jsem dělal, když jsem dělal na seriálu Lipkovice. o Lipkovicích, tak jsem pracoval jako dva roky téměř bez zisku. Jo, já, jsem, já, jsem, po dvou letech zjistil, že díky tomu jako splácený půjčky a kupování filmů, že jsem asi minus 400 tisíc korun, necelých. No. A musel jsem jako strašně rychle, abych, Uh, abych jako nedostal do problémů mého otce, protože v zástavě byl jeho dům, yeah, yeah. Jo, v zástavě na mojí půjčku a tak dále, tak jsem musel jako hrozně rychle jako začít vydělávat peníze. Nejdřív jsem teda prodal nějakou fotografickou techniku a začal jsem dělat všemožný, jako absurdní, normální zakázky. Takže jsem začal fotit na reklamách, začal jsem fotit na filmech a dostal jsem se vlastně, ale to bylo až od roku 2000 k filmové fotografii. Hmm. A já jsem vlastně pro diváky, chtěl připravit takové jako zajímavé fotky, aby to nebylo jenom o severních Čechách. A tohle to jsou fotografie z natáčení filmu Roaming. Ano. A ještě bych rád řekl, že jsem jako upřednostňoval filmy, které se odehrávaly jako v, Č v severních Čechách. Ano. Jo, to byla moje velká motivace. A, a Roaming teda se odehrával v severních Čechách jenom částečně, ale tohle to jsou fotky Mariana Labudu jako pod vodou. Jo. Bylo to vlastně moje první podvodní fotografování i, e, i vlastně jako potápění. Tehdy to bylo tak, že jsem jako, došel, já nechci mluvit o podrobnostech, abych lidem jako neskazil jako kouzlo z toho filmu, ale prostě jsem došel k vodě, dostal jsem dýchací přístroj, měl jsem půjčený od kamaráda jako podvodní foťák a ten jsem si jako přístroj jsem si nasadil a jsem, šel jsem pod vodu. Mm -hmm. no? Nicméně neuměl jsem jako v tom dechat, dechal jsem hrozně jako mělce, plitce, pořád jsem se snažil jako držet si jako nějakou jako rezervu a vlastně jsem se dusil. Yeah. Říkal jsem si, to já nemůžu jako pod tu vodu s tím foták, yeah. já se tam jako udusím, jenže pink hodili labudu do vody, tak mi to tak jako, tak jsem si jak říkal, tyjo, tak já tam prostě musím a začal jsem jako dechat víc v klidu a opravdu jako zhluboka a dostal jsem se teda k tomu labudovi, nicméně ta scéna se natáčela v docela jako velký tmě pro mě, jako pro foťák, pro kameru to bylo v pohodě a první film jsem jako úplně jako vlastně zkazil. To mi mm -hmm. jako došlo, že teď jsem jo, vzduch, šel ze mě, viděl jsem to labu, do jak ho natáčejí nervy, neviděl jsem pořádně na ten foťák, jako neviděl jsem úplně, jak se ovládá a první film jsem totálně zkazil. Mm -hmm. Jenže jim v té podvodní kameře jako došel film, mm -hmm. půl záběru. Takže tam toho labudu jako museli hodit znovu, jo, takže já jsem se dostal teda ven na povrch, osušil jsem ten foťák, vytáhl jsem z něj ten první film, hodil jsem tam druhý, no a na druhý pokus vlastně už jsem si opravdu dal pozor na světlo, nastavil jsem tam nějaké jako pevný hodnoty a podařilo se mi ho teda vyfotit, hmm. takže to jsou jako dvě fotky, které mám hrozně rád, Mariana Labudy jako ve vodě. Ano. A Bolek Polívka s Marianem Labudou byli jako skvělí herci, hrozně si jako to rozdávali, při tom hraní. Já si tam pamatuju jako skvělou scénu, kdy Marian Labuda říká Bolkovi Polívkovi, ale Bolku, ty nejsi žádný herec, víš. Jako, a on říká, proč? Jako, no ty, ty hraješ jenom nohama. A Bolek si tak na něj podívá a říká mu, ale Mariane, ty zas jenom očima. <laughs> <laughs> to tak, jsem tě říct, jako, ano. to je strašně jako, to jako hrozně... Zajímavý, veselý natáčení ano. vlastně. Tak můžeme klikat dál na fotky. Ty jsi dělal i vlastně, tady ukážeme obaly na, nebo filmové plagáty. Ano, ano. ano Já jsem to dělal ten... tři plagáty. Jeden tři plagáty. Štěstí, Václav, Václav a Tobruk. a to A Tobruk ten tady. Ano. Prosím tě, takže teď a už... tady. Tady ano. jsme už Štěstí. Jestli se ano. můžeme vrátit. Vrátíme se. To je jako hrozně zajímavá věc, protože film Štěstí, tam je taková jako smyčka spojovací, se natáčel na luvce za, za dolem Julius 3 v domečku, kde bydlel sedlák Reiter. Takže tohle, Takže tohle je jako byt sedláka Reitera a tam i v jeho jako interiéru, který byl trošičku předělaný, se odehrávalo štěstí. Ano. To je taková jako spojnice. Já jsem jako v té době, 2003, myslím, že se to odehrávalo, tak měl domluvenou jako knížku o sedláku Reiterovi hmm. v nějakém americkém vydavatelství přes toho novináře, ale podmínkou bylo, že v ní budou jako, že v ní budou novější aktuální fotky, takže jsem začal fotit jako seriál o filmu Štěstí. Nebyl jsem tam oficiálním fotografem, ale byl jsem takovým fotografem, co tam víc jako překáží a fotí si svý hmm. věci. Ale ta kniha jako se tenkrát nerealizovala, nicméně, jako, protože jsem se okolo toho focení jako motal hodně, tak jsem měl hezkou tady tu fotografii, kterou nakonec ta produkce použila hmm. jako, jako plagát. fotku k plagátu a mně se díky tomu jako vrátili peníze, které jsem tam profotil jako během... Několika desítek dní, co jsem. Ano, ano. Co jsem stvál, tě, ten seriál. Ty jsi ještě vzal tady, už si budeme takhle střílet fotky, ty jsi vzal ještě jo, jo, jo. speciální věc. Ano, ano, já jsem. Tu chtěl, já jsem chtěl divákům ukázat uh, tenhle ten U Ufocení je velký problém, že ano. ten foťák dělá velký hluk, a když chcete fotit jako do ostrých záběrů, tak byste vlastně tím cvakáním překáželi zvukaři, který, je, který natáčí synchron. Yeah. Takže ten foták se musí odhlučnit. Dneska už to není z digitální problém, že ty fotí jako téměř bez hluku, ale tehdy to jako problém byl. A já jsem si na první filmu, který jsem fotografoval, což byl, což byly lesní chodci, ano. tak jsem si nechal udělat takovýhle speciální pouzdro, do kterého se jako strčí ruce. Ano a stačí se tam ten foťák a díky tomu jako ten foťák, takový jo. speciální blimp není tolik slyšet. Jo. Různě jsem ho upravoval, když jsem s ním fotil na Tobruku, tak Tobruk se... Podívejme na Tobruk to se jako natáčel při teplotách ve stínu kolem hmm. 50 stupňů. Hmm. Bylo, mi v tom, bylo mi v tom jako uh, v tom pouzdře takový vedro, nebo respektive mě jsem tak spocený jako ruce, že jsem je vytahoval No ty moje ruce byly cítit jako ponožky jako po, po týdnu používání ano. E, tak Ibro teď vlastně fotíš a dokončuješ tu knihu e, ta by měla být jako výt nějak nebo e, co myslíš dokonce e, do tohohle roku by měla být taková malá knížička ano. pod časopisem Foto ano. Je tenhle časák. která se jmenuje jako Spoušť a v tom by mělo být nějakých 80 100 fotek Hmm. Eh, jinak eh, to jsou většinou fotky, když odmyslíme ty umělecký, eh, takový, ty jsi už to řekl, že jsou smutný ty fotky. Jaká je tvoje nejveselější fotka? Ha. Co? Ty, jako fotíš svatby, to je jasný. Fotíš svadby, Já fotím svatby svým fotky. Jako tak tam to je většinou veselý, ale je nějaká fotka jako veselá, optimistická? Já si myslím, že to byla krásná fotka. No, tohle to je. Já jsem chtěl ještě mluvit o tom, že vydávám taky pohlednice, ano. kdyby si někdo chtěl koupit jako pohlednici industriální krajiny ze severních Čech tak v Horní Mířetíně je, mm, je infocentrum, kde mají všechny moje jako pohledy. Hmm. to jsou ty pohledy. Ano, to jsou ty pohledy. Ano. Ale veselá fotka, já si myslím, jako, že všechny ty moje fotky jsou vlastně veselé. Ano. Protože je v nich obsažená jako naděje. Ano. Jo? A že nemusíme jako mluvit o takové jako tý povrchní veselosti, ale ty jako vnitřní. A ta fotka ty fotografie, které dělají, jsou sice jako ze smutnějšího prostředí, ale obsahují naději a díky tomu si myslím, že jsou pochmurný, ale mm, není to jako totální depka. To můžeme... Veselá je asi fotka jako se sedlákem, writerem, nicméně no, to je tak těžký příběh, že bych neřekl prostě, že jde vyloženě jako o veselý. Hmm. Dej udoufejme v tu naději, poslední otázka na tebe, jednoduchá Nikon nebo Canon? No, já jsem nikdy nefotil Canonem. Nikon jsem zbožňoval, protože můj nevlastní tačka, jako s kterým jsem vydůstal, tak jako chodil připravovat na výstavu Interkamera jako výstavní stánek fotografie teplice a protože tam jako byl skvěle zásobený stánek z prospekty Nikon, tak mi vozil jako prospekty Nikonu a já jsem začal milovat Nikon. Takže pro mě je, je Nikon jako značka číslo jedna jako mého života a pak jsou ty ostatní. Jako, není to tak, že bych fotil jenom tímhle foťákem, fotím jako na víc značek. Třeba tohle z toho, co jsem přinesl ukázat divákům, tak to je e, fotoaparát, s kterým fotím teď příběh o řece Bílně. Taky jsem ho donesl ukázat tady takovou jako maketu knížky? Jasně. A tady Bílina, Bílina. Ano. Ano jasně. takhle třeba vypadají ty obrázky. Jo. A s tím fotím řeku Bílinu a tohle z toho je složení jako Kambo, Silvestry, Sinár. Takže a Schneider. Takže tohle je jeden foták, který obsahuje jako čtyři výrobce. Hmm. A ty obsahuješ spoustu fotografů v jednom, bych řekl. Ano, ano. Tady, a... tady, máme, jako, tady fotí Mostecký divadlo, tak tohle ano. byl kalendář pro eh, rozmanitostí. Tady mám třeba v jako zakázku pro výzkumný ústav vodohospodářský. A já bych vlastně, já bych strašně chtěl zakončit takovým jako poděkováním mému kolegovi Mar eh, Martinu Špoulovi, grafik z Mostu, který sídlí tady kousek, s kterým jsem udělal jako spoustu těchhle z těch jako komerčních věcí, které fakt jako super a kterýho byste měli jako pozvat do studia, protože pozvala. Martin teď staví jako 3D historickou maketu Mostu. Není problém. Tak Ibro, já ti popřeji dobré světlo se přeje fotografům. Ano, děkuji. Světlo pod kontrolou. Bych Světlo děkuji. pod kontrolou ti popřeji. <laughs> díky, díky, díky moc. Dnes v Ponte Reports fotograf Ibra Ibrahimovič.